Ain't no mess up. We in the stars, flying cars, we gon' mash up. Call me the Black Panther, throw me the Excalibur. Knocking them off, we seeing the stars, like in the Black Panther. Vystresovaně. Doufám, že nespadnu z těch schodů. No, to já taky. Ale to je jediná obava dnešního večera, jestli spadneme z těch schodů nebo ne. Cause the night is young. Who cares where we go? We're ready for the afterglow. Even though the dancing's done, don't worry, cause the night is young. Who cares where we go? We're ready for the afterglow. Someone hold the sun right back, cause we teleportaci. A proč? Proč asi? Můžu být kdykoliv, kdekoliv. Mít největší rychlost na světě, abych překonal rekord Bolta. Super rychlost jako Flash, protože to je jako skoro teleportace, ale je to lepší. Chtěla bych cestovat v čase. Taky bych chtěla zastavit čas, protože bych mohla vykrádat obchody. Já bych chtěla zastavit čas kvůli tomu, abych si užila znovu ten dobrý maturát! Jo! Yeah!